Zdarec lidi, já jsem Don5cz a vítám vás u nového videa z Minecraftu Let's Play. Jak si můžete všimnout, proběhlo pár změn. Sehnal jsem si postel, tady jsem postavil toto. Rozšířil farmu a našel jsem zde železo, které si okamžitě vytěžíme. A hned si ho dáme vypálit. Ještě jsem našel nějaké, ale nebyl jsem nikde v cavece. Jen vám to, počkejte, hnedka vám to ukážu. Hnedka, jo, sem si dáme železo. Vidíte, 6, kyblík bych tu někde měl mít a nůžky. A dáme si ho vypálit. Jestli najdu uhlí, super. Tak, šup tam s tím. A ještě, no tak jsem vykopal takovou cestu. Tady jsem si vykopal rovnou místo pro skladiště. A tu povedou dolů ještě do farem a tady si vykopám nějakou místnost na postel, asi úplně stejnou. Tak, dáme si sušenku. Vememe si sebou, jo, 3 železa na krumpáč. Tak, crafting bednu. Tak, uděláme si krumpáč železnej. Ještě, jo, meč si uděláme železnej určitě. Tady vyhodil jsem si torčky, vím. Tak, tyčky, železnej, tak, super. A ještě, máme železa 5, 6, nic si z něj dělat nebudem. Ovce jsem našel kousek tady v lese hnedka. Jo, torčky, jsem si chtěl vzít dřevo. Natěžil jsem ještě nějaký dřevo. Takhle si vezmeme nějakou trošku. A trošku, tady si doděláme ještě torčky. Ať máme výbavičku. Tak, ještě zkontroluji, ano, mám zaplou obtížnost. Tak, a označil jsem si tu, jo, tu jsou ovce, tu jsou krávy. A tamhle je taková malá farma na sugarcane, protože na enchanting. A tu jsem si označil caveku, do které se půjdeme kouknout tady. Tak. Jo. Fuj. Musáku. Nikde nic. Aspoň tak to vidím. Tam to pokračuje, ale my půjdeme spíš níže. Aby jsme mohli najít nějaké lepší věci, třeba zombíka. Si ho tamhle vidíte? Pojď sem. Ahoj. Nevrč. Když si to tady tak trochu nasvítíme. Tak a teď potěžíme tady to uhlí. Dobré. Jinak vím, že mám v baráku uhlí. Nechtělo se mi moc těžit. Aby jen jsem vám chtěl ukázat, jak to tam vypadá. A zrovna začala bouřka a venku se stmívá. Takže by se nemuselo eventuálně nic spawnovat zde dole. A ta bouřka se mi tam moc nelíbí. A jak to tak vidím, my budeme muset možná přejít a já bych to vzal cestou přes dům. Dal si další jídlo po případě a ještě nějaké, jo, vyspal bych se určitě, tak, to jsem chtěl přesně říct. A ještě, jo, no, železo jsme nenašli žádný, takže bych tam nic nenechal. Tak poslouchám, jestli neuslyším nějakou potvoru. Slyším tady jen tyhle jak se tomu nedává, netopír. Tak, jo. A jo, já jsem se prokopal k sobě do baráku, jak se tak dívám. Tak to bylo rychlý, to jsme doma rychle. Takže to rovnou zmáknem. Se vyspat. Kdybych měl trochu koblu, to tady takhle aspoň zastavit. Tak 10. level. Tady je někde Enderman. Co mi nelíbí. Nechci ho tu, oškliváka jednoho. Tak. Aspoň aby tady takhle nic neprolezlo. A jdem se vyspat. Nebo ještě si tu nakopem to uhlí, ať ho tady nenechávám.
když ta bouřka mě docela štve. Jak to dělá tyrany? Nespawnuj se tady, Endermane. Já neportuj. Co na mě štveš? B. Tak, ještě nějaké, no třeba ten chleba si vezmeme s sebou. Jsme tady, wow. Tak. Dobrý, no. Dokopeme to uhlí. Když to byl tady rychlý caving. Aspoň vykopem tady to vevnitř, protože stejnak bych ho vykopal, protože chci tady dělat design, jak jste si všimli. Měl jsem tam černé a bílé dřevo, kterým jako nějak vyzdobím místnost, aby nebyla prostě šutr. Je železo, tak vidím, že víc železa najdu při kopání, než při prohledávání kejvek. Takže to je celkem pěkná řádka železa. Co tady odložíme. Tak a určitě bych chtěl dělat ten, jak se tomu nadává. Branch mine. A budu ho dělat off screenu, abych to tak řekl, protože myslím, že nikoho nezajímá, jak někde kopu prostě dole někde v čudu. Pořád stone a nic u toho neříkám. Aspoň teďka, když jsem nemocnej, tak nemám co dělat. Takže tak a ty levely běží docela rychle. Takže budeme určitě do nějaký kejvky. To už vím teďka. Nakopeme si uhlíčko. Vylezeme nahoru. A jo, tak tohle sklidím. Nechám si tady nějaké věci, to budu potřebovat. Můžu se kouknout ven. Ještě mi řekni, že tady někde je kníper. Nevidím ho, takže dobrý. Takže tak tady ta kejvka byla docela rychlá. Tak se jdem kouknout do jiný. Tady někde kousek něco nebude. Jo, tu... taky rychlost. Tak, vykopám se nahoru. Tu jsem byl. Teď do příště mám za úkol si najít nějakou kejvku. A jen tak mě napadá, můžeme si projít tady poušť. Tady třeba nějaký chrám nebo nevím. Něco bychom mohli najít. Spawnery hodně bývají na poušti, to by bylo dobré. Šípy. Kost, super. Jo, měl bych si vzít meč, protože tady by mohly být nějaký knipři. Spíš budu chodit podle minimapy. Takže to asi moc neuvidíte. Se dojím, zkontroluji minimapu. Tak. Hop. Pojďme, hop. Tak, vidíte někde chrám nebo něco? Vesnici. Taky jsou hodně na poušti. Waypoint máme. Super. Jsem si nebyl jistý. Tamhle nějaký Extreme Hills. Mohl bych to brát víc po krajích ty pouště, no. Jsem to vzal tady přímo středem. To není dobrý. Tamhle je chrám. Tady, jak bych to popsal, přímo přede mnou. Na minimapě je vidět. Se dojíme. Ten jeden rybar, ale tam to jde. Nevidím, kolik mám torček. 11. Super. Tak a teď někudy kudy tam vlezem.
Geronima. Rozhodně to tady nasvítíme. Protože nestojíme o žádný skeletony nebo něco takového, co nám tady poleze. O tu havěť. Tak. Sem jednu ještě. A jdem se kouknout dolů. Tuhle. Kudy se... Odkopem to takto. Poberem TNTčka. Protože ty se taky hodí. A koukneme se, co emeraldy, zlato. Mohlo to být lepší. Zlato, kosti, no ty se hodějí zrovna. Zlato, kosti. 2 železa. Nic moc, nic moc. Mohlo to být to hodně lepší. Tak tady švihneme torčku. Nej tenhle chrám ze začátku. Mohli jsme mít už vlnu. Tak pro příště. To teďka brát nebudu, jen si to tady označím, že je tu chrám. Chrám. Tak, klidně jakouhle barvou. Teď jen si dostat nahoru. Myslím, že mám málo bloku, tak to jen tady třeba tady po straně. Takhle nakopem. To je každý jiný. Fakt užitečná věc, jako. Jen kyblík s vodou jsem si tam mohl dát. Tady šup. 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 Písek a teď už pojedem nahoru. Tak, jedem. No určitě bych se tu ještě porozhlídl. A určitě v offscreenu dělám branch mine. Doufám, že to nikomu vadit nebude. Protože já opravdu nemám co dělat. Tak aspoň ten branch mine, kdybych aspoň nějaký, aspoň kousek udělal. Myslím, že to nebude tak vadit. Tak nevím, kam ta pouště ještě vede. Ještě tamhle kus. Dobré, tam se zajdem podívat. Se dívám, nic. Tamhle něco je, to možná vypadá jak spawner. Jestli to vidíte vpravo nahoře, taková prohlubeň. Protože v poušti bývají takový ty spawnery, jak jsou skoro na povrchu. Tak to si myslím, že by mohlo být tam. Nevidím, jak se to načítá. A teďka ve dne je to dobré. Jo, je to spawner. Přesně o tom jsem mluvil. Au. Ne. Tak, ten si určitě nasvítíme. Protože o ten nechci přijít. Ten se bude hodit. Tak to tady vemu lopatou. Tady to někam vede. Tady je truhla. Enchant. Luxusní. Velmi vydařený enchant. Tak se koukneme ještě tady do těch 2 beden. Tyjo. Docela dobré enchanty nám padly. Když se tak na to dívám. Úplně nejvíc natěšený jsem z nich. Tak, to je ještě jedna. Ne, není. Nic, nevadí. Takové dobré enchanty. No, budu to nějak extra čistit. Dám tady spawner. Asi se to tak spíše. Spawner, asi jo. A dostaneme se nahoru a půjdeme k domovu. Tam, nebo ještě ne, půjdeme prozkoumávat, jestli tu něco není. Tu nic. Hop. Tak dáme si do nosu. Takovou sladkou tu. Oslavu si dáme, když to není třeba pivo nebo víno, šampus. To by mohli přidat, to by nebylo špatné. Takže nějaký kaktus, nebo... Pobereme námi ten sugarcane, ať máme rychlejc tu enchantovací místnostku, kterou bych tam taky mohl vykopat, mi připadá. Tak, můžeme se třeba vrhnout, jestli doprozkoumáváme tuhle poušť na nějaký, jak bych to řekl, design navrhnout.
jestli by to šlo. Pře kejvku tu najdu do příště, kterou si projdem. To už budu mít snad nějaké věci. Jsou nějaký prasata. O, jak neubíde. Už tady takhle. No, stmívá se. Nechtěl bych být venku teďka s těma enchantama, takže poběžíme dom. Jsou velmi dobré enchanty. Utíkej, utíkej. Ne, nezastavuj se. Ne, utíkej, už jen 100 metrů. Nechtěl bych s nima umřít. Ještě by mi nějaký kniper odbouchl, ne. Hop. Myslím, že skákáním to jde rychleji. Tady jsem to tak trošku nesvítil. Ne, chci tam spadnout. Tak kde máme vchod? Tady. Tak to zastavíme. Tak, vyspíme se. Hele, já kaktus mám. Takže takový druhý chaotický díl. Jak se tak na to dívám. Místa málo. Kyblík. Tady nějaké zlato. Uhlí, kosti. No, tohle bychom mohli využít. Tu torčku posunem. Takhle. Tak. Takhle vyházíme nějaký bordel. No, ten chleba bych si mohl nechat, protože už mi dochází. Jsme tam našli i chleba. Luxus. Takže nějaký dřevo. Uhlí. Bereme nějaké dřevo. Tak. A zaměřil bych se spíš na ten design dole. Že bych ho začal dělat. Tady bych to zatím takto nechal. Ty cesty to bych taky nechal. Ale co si vemu dolů určitě a udělám si bude sekerka. Protože tu potřebovat budu. Zatím si udělám jen kamenou, protože železa nemám moc nazbyt jako momentálně. Takhle tam necháme nějaký dřevo. Tak, sekerku, to jsou potřeba, myslím, styky. Jestli se nepletu a kraftí se takto. Což asi všichni vědí. Jen to zkouším. Tak, rozhodně si vykraftíme nějaké. Tak sleby si vykraftíme. No, nevím, kolik jich budu potřebovat, tak z půlky staku si vykraftíme sleby. Jestli nějaké vůbec využiju. Tak. Tady si uděláme, tady využiju, vím, že sleby. A podlahu, protože podlaha bude z černého dřeva. Tak to uděláme ze všeho sleby. Tak. Nevadí. A ještě uděláme schody. Těch bude taky potřeba dost. Ty využijeme hlavně v horních patrech. Stavby, jestli se... Jo, ty by měly jít hlavně nahoru, na strop. Tak to máme málo. Tak. Nabereme si nějaký matroš k sobě. Krumpáč mám. Ještě jsem si mohl vzít nějaké bloky na zastavování těch děr. Ale tak, to by stačil třeba obyčejný cobblestone. Takže tohle zastavíme. Nějak, aby se tu nic nesplounovalo. A tu podlahu jsem to dávat nemusel, ale to už je jedno. Tady sem určitě položíme cobblestone. To jsem přehnal. Takže to vykopem. Pěkně to vykopem, tu torčka tady nebude. A jak jsem to chtěl vlastně pokládat? Ne, tak to určitě ne. Myslím, že ten strop ještě o jedno takhle skopu. Tak, třeba takto. Takto z vrchu. Ano, takhle jsem to přesně chtěl dát. Se nám tam trochu buguje světlo, ale to nevadí. No vám takhle chci načrtnout, jak to bude zhruba tak vypadat. To by mohlo aspoň. Tady budou takhle ty schody. Tak, tady to odkopem. Dobře, jak schod dělá teďka tenhle roh, tak to vypadá hodně dobře. Jo, tak já chodím po hlíně.
takhle nahoru plácnout ty sléby. Jaký nehezký strop. Jo, vyhodil sekerku, jo. Nebo to nevím. Takže kdybych tohle odkop, tak spraví se ten bug? Ano, tak to je dobré. Jen tamhle tady zůstane. Když se pod to dá torčka? Ne, tak ne, nic. Se vyřeší. Se nějak vyřeší všechno. Tak, ještě tady. Tohle takhle skopnu. A určitě tu zeď bych udělal, myslím. No, nemyslím. Vím, že bych ji nejradši udělal takhle z bílého dřeva. Nevím, jak to k sobě bude pasovat. Takhle jen udělám, naznačím. A tady dolů. Tady dole jsem to chtěl mít nějak takto. Ještě toto skopu. Tady sem přijde schod. Semka slép. A sem by mělo přijít tmavé dřevo. Tak. Že tuto by byla takhle truhla na tom. Tady by byl obrázek, co na tom je. Nebo vedle by to bylo. Ano, vedle bych to takhle dal. Tady takhle by byly 3 truhly, proto je tady ten schod. A ono se to takhle buguje. Tak to až seženem glowstone. Což bychom se mohli možná příště, nebo nevím, někdy vydat do nedru. A ten glowstone, jinak ten strop by mohl vypadat dost dobře. Takhle bych to tady udělal. V offscreenu možná vykopal ještě nějakou místnost. A v příštím díle se buď vrhneme na caving, nebo jestli najdu nějaké diamanty, tak bychom se mohli podívat do nedru. Což by nemuselo být vůbec špatné. Sehnat si nějaký glowstone a už udělat tady ten strop. Předělat, aby to vypadalo dobře a mohli jsme tady nějak být místo tady těch hnusných kamenných chodeb. Tak já bych se pro ten, co jsem to tu udělal, i když, jo, nechme to tak, jak to je. Nebudeme tady nějak experimentovat. Pro tento díl bych se rozloučil. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, po případě odběr, jestli se vám opravdu líbilo toto video. A takže zdarec.